Tak toto je Davidova lednička. To už říkal. Ale ty už to nahrává, víš co? Ještě jako pražďá, co by bylo. Jinak, tak to je normálka, tak máš to přespaný, ale... Počkej, vole, dám nějaký detailní záběr, vole. Páličky, vole, ještě tam tady, vole. To můžu tady. Ty vole, já pak jako, že dám tady na pojištění. To jsem neříkal. Ty já nic nemám, jako tady je auto, nějaký máslo na chleba, 15 druhů. Ty bys měl chuť na ten, nebo no, na ten. No, 15 druhů, takhle dám. 30%, 40%, 50%, 0%. No. No. No, ty vole, kdyby se si dal hodně. Ty nemáš moc. No, to nemá chodit. To na piču. Co si dáme? Jahody s hovězím, ne? Já bych si dal hodně s hovězím, bych si dal. Počkej, já budem to něco nasit, nebo... Já bych něco udělal. Skočíme si z okna třeba, nebo něco takové. Nevím, já nežeru, tak si udělal. Prybysnek, vole. To si vás náje, že ty pičoviny, no. Rychlá a chutná pačinka. Nárava magie. Nízké, ty vypadají dobře. Jo. Už smrděj, jo. Počkej, já tam... Počkej, nefuj, ježišmarja. Jo. Co ty za sračku? A ty už mě... Co to je? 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 Co Kdo to dělal takovou píčovi, to někdo živí, ne? Nějaký hlubač. Jasně, zdrávý, vrští. Dáš si pár řeči? Tady troška, vole, troška hinskej dům, ale tady máš ty to, Davidec. Dobrý, vole, dělá to hodně, máš tady rytm kam přijde. Žádný, vole. A tak to je normálka. Kdybyste chtěl ještě jako dál, třeba jako jestli ještě v Parisku, nebo... No dobrý, vole. No normálka, vole, každá 8000 rodina má to stejný. Zásobovo dalek, vole, počkej, ještě se zločím na zákole. Hezky, vole, tak dlouho už nikdo nebyl. Proč je to, co? Právě, že ne, vole. Kurva. Super. Máči, Máči... To od mrazy, jo. Víš co? Slovenský muž. No. Máči, vyhrál jsem již 21 nákup, ale jsem tady půl roku zůstane, a potom je znám. Níž, níž, ježiš, já to už se bojím, vole. No nic, takže to bych měl, já to budem vařit. Co budeš vařit? Co budu vařit? Honz bude vařit. Co bude vařit? No nic, už jsem to ještě nevětka udělám, vole, počkej, jak to bylo, vole. Tak se tam je to stejně aspoň někdo vyprat lovečák v pračce. Udělal ožralej Frody s fekálem, Danem. Vzal je celou štanglu lovečáků a dal to vyprat do pračky. A teď zaštěl si věc na praškou dlaždičku, vole. Ale televize píče.